zase vyrovnaný, z obou stran bojovný, hodně dohrávání, natvrdo všichni hrajou. Ty dvě třetiny jsme neměli úplně z naší strany dobrý, ale třetí jsme si to pohlídali, zlepšili jsme pohyb, dohrávali jsme dobře, získávali jsme šance, šli jsme do střel a pak jsme to otočili na svou stranu. To už bylo třetí utkání takhle, že jsme dobývali jejich bránu. Je to těžký, no, mají dobrou obranu, hrajou dobře střední pásmo, není to sranda, no, je to těžký. Ale furt bušíme, teď se nám to zase štěstí přiklonilo na nás a jedeme dál, no, 2-2, začínáme od nuly. Oni jeli v zásadě 3-3, ty oni dojeli do brány a náš back to přečetl a viděl volný prostor a nál mezi kruhy, takhle to hrajeme na tréninku, trénujeme to a to je o cítění backa, že jo, jestli to vidí, předjede toho vracejícího se útočníka, dobře to přečetl, předtím Šenclík, pak Bart a výborně to trefil. Jo, umí to trefit, má dobrou střelu a on je spíš defender, že jo, ale když se k tomu dostane, tak to umí trefit, no. Jasně, no, tak to je v tomhle věku samozřejmě takhle rozhodnout, úplně v klidu to tam poslal na Víko a čest jemu, no, jako výborně to udělal. Jo, byli, tak on vyndal tu flašku ze šibenice, tak to musel být jasný gol. No, jaký střízlík, plachej takovej, ale na ledě, když za to vezme, tak to je střela. No. Fyzicky hodně náročný, psychicky samozřejmě taky, že jo. Každý to chce strhnout na svou stranu a je to fakt těžký, no. Ale 4x za sebou, máme se přečtený, to je furt stejný, no. Překvapit nás nemůžeme, je asi taky ne, no. No. Poctivě hrá dozadu a bojovat, makat a tím se musíme odrazit. Je to tak, máme zkušený hráče, něco jsme si po druhé třetině hlavně řekli, zatím si vzal slovo, srovnal nás do latě a to nás to pomohlo a pak to vypadalo úplně jinak. Určitě to pomohlo, hrál tam Kraťas výborně, zahráli tady chlají na mladí, bruslili a brali jim síly, takže za mě je OK. No.